Je 8:28, já stojím v našem bytě v chodbě a obouvám si boty. Vycházím z bytu, přivolávám výtah a zamykám. Nastoupím do výtahu a najednou zžíravý pocit. Zcela jistě jsem zapomněl běžet sporák, když jsem si ráno dělal snídani. Katastrofický scénář. Vyhoří náš byt, vyhoří celý dům, spousta mrtvejch. Takže jdu zpátky, odemykám, běžím do té kuchyně, už si ani nezouvám boty, to bych asi neměl říkat holkám, a kontroluji sporák. Je vypnutý. Takže jdu zpátky, zamykám dveře, nastupuji do výtahu, ale nejsem si tak úplně jistý, jestli ty dveře jsem fakt zamknul. Takže vystupuju, jdu k těm dveřím, zkontroluji, že jsou zamčený, samozřejmě jako zamčený byly, na dva západy, kdyby náhodou. Takže nastupuju zpátky do toho výtahu, sjíždím dolů, jsem v té chodbě, tam u těch schránek, určitě to znáte. No a nahoře v bytě mám určitě zapnutou žehličku. Od rána, když jsem si žehlil košily. Takže jedu nahoru, kontroluji žehličku, ta je vypnutá, zamykám, rovnou to kontroluju, nastupuju do výtahu, jedu dolů. Je 8:48 a já konečně spocený stojím před domem. Už zase nestíhám, ale spokojený, že všechno je safe a jedu. Taky takhle může vypadat moje běžný ráno. Někteří z vás už možná pochopili, o čem tady budu mluvit. Je to OCD. Obsedantně kompulzivní porucha. Má mnoho podob. Pro někoho to znamená, že trpí představou, že na jeho rukou má stále viry a bakterie, což může hrozit potenciálně nákazou. Takže si ty ruce umývá několikrát za sebou. Dvakrát, třikrát, za 4 hodiny znova a takhle pořád dokola. Pro některé lidi s OCD to znamená, že mají až příliš silný vztah k některým symbolům nebo číslům, takže kdykoliv, když vidí 7, tak třeba 7x poskočí. Nebo když vidí kříž, tak utíkají co nejrychleji domů, protože to neznamená nic dobrýho. Já třeba, což je dalším příkladem, mám takovýhle rituál. Jdu po městě a uvidím hranatý kanál. Totální zlo. Na ten prostě nesmíte stoupnout. Ve chvíli, kdy je to ale kulatý kanál, tak naopak. Oběma nohama, protože to je štěstí na celý den. Trošku mám problém s tím, že staví stále jako větší kanály, ty hranatý hlavně. Takže už ani jako nepřeskočím a často už ani jako neobejdu, protože jsou od zdi ke zdi třeba. Třeba v metru to je dost častý. A jako v metru, když máte batoh a přeskakujete hranatý kanál, tak to úplně nevypadá dobře. Ale i tak to je. V mým konkrétním případě to pro mě znamená nacházet řád v našem chaosu. Takže já strašně rád organizuju. Hlavně jako svoje věci. Miluju pořádek. Nemyslím jako čistotu, ale když ty věci jako dávají smysl. Symetrii. Když ty věci mají řád, když jsem na ně připravený. Třeba tady, když jsem si jako všimnul, že to černý jako špatně lícovalo, než jste přišli. Tak jsem to spravil a už je to, jako, už je to v pohodě. A teď otázka na vás. Kdo z vás má pocit, že teď je tady jako něco špatně? Ruku nahoru. Aha, tak nejste úplně pozorný publikum. Tam za mnou není OCD, ale CDO. A to není náhoda. Jako. Moc věcí v mém životě není náhoda. To je totiž seřazený podle abecedy. Možná byste si mohli myslet, že hledám smysl v těch nejvíc komplexních věcech. Hledám. Ale jde to těžko. Takže ho hledám i v těch úplně jako banálních. Tam, kde byste to třeba nečekali. Jako třeba tady. Je to měsíc stará fotka, když jsem připravoval svačinu pro svého bráchu a když jsem tam dal ten plátek té šunky na tu housku.
Neumíte si představit ten pocit, když víte, že to na sebe prostě pasuje. Prostě ta houska bez té šunky by nemohla fungovat. Stejně tak ta šunka bez té housky, nebo naopak, to by taky nefungovalo. Teď už si možná říkáte, že jsem jako úplně vyšinutej. Díky. A že takových lidí není moc. A to bych vám hrozně rád vyvrátil. Podle OCD UK je procento výskytu v populaci mezi 1,2 až 2,3 desetinami. To znamená, vás je tu 100, takže jeden nebo dva už někdy zažili nebo zažijou nějaké projevy OCD. Máte se na co těšit. Tuhle hru možná taky znáte. Kdykoliv, když tankuju, tak hraju hru, abych natankoval za celý čísla. Tohle fotka není moje, jo? To by se mně nestalo. Jako ta... Takže tankuju, ať už je tam buď jako celá částka, anebo celý počet těch litrů. Stále čekám, až to bude jako vyrovnaný, aby byly obě stejný. Já si myslím, že pro mě to bude tak jako osobní nirvána nebo nalezení svatého grálu. No a do té doby, než se mi to podaří, se mám stále na co těšit. Protože nevím, jestli to víte, ale v roce 2021 přichází perfektní měsíc. Co je perfektní měsíc? To je měsíc, který začíná 1. v pondělí a končí 1. v neděli. 4. To jsou 4 absolutně dokonalý týdny. Máte se na co těšit. Naposledy se to stalo v roce 2010. To jsem to prošvih, totálně. Takže teď se fakt těším. Něco podobného se stane i příští rok, v roce 2016. Ale jak možná taky víte, rok 2016 je přestupní. Takže 29. pondělí úplně to kazí. Prostě harmonie je pryč. Žádný smysl. No, když takhle se budu čekat na ten únor 2021, jak vidíte, už tam něco v kalendáři mám, tak budu pokračovat v tom životě, který vedu. A budu organizovat svoje věci tak jako vždycky. Tohle je moje oblečení. Chvilku se na to koukněte, možná ten systém najdete, není to zase tak složitý. Začínáme napravo. Bílý ramínko, bílý tričko. A pokračujeme podle odstínů toho oblečení. A stejně tak je to s tím typem toho oblečení. Nejdřív jsou trička, pak jsou polotrička, protože je to něco jako mezi tričkem a košilí, jasný. Pak je košile, pak je svetr a pak je mikina. Ty vnímavější z vás si už všimli, že tam úplně na začátku jsou černý ramínka. Jak už jsem říkal, nic není náhoda. Černý ramínka jsou tam proto, že na nich je oblečení, které už jsem měl na sobě, ale ještě není dost špinavý, abych ho vypral. A zase jako není úplně čistý, aby si zasloužilo bílý ramínko. A zase jako ten systém je stejný, jo? Zase jedeme zprava doleva podle toho typu a podle té barvy. Teď se jako může zdát, že je to fakt mega creepy. Jako je. Ale zároveň mě to hrozně pomáhá, když ráno vycházím z bytu, jak už víte, jako strávím s tím dost času. Tak mě to pomáhá se rozhodovat v tom, co si vezmu na sebe, kde to najdu, je to úplně čistý nebo úplně ne. Takže super. Jestli ale nějaký systém, o kterým si myslím, že jsem ho jako dotáhl do dokonalosti, pak je to nakupování. Já bych vás poprosil, představte si, jak chodíte nakupovat. Teď si to představujte. Tlačíte ten košík, nebo držíte ten košík. Co nakupujete, jakým způsobem, jak dlouho to trvá.
U mě ten nákup začíná už doma. Asi jako u vás, u většiny z vás, nebo někteří z vás asi taky píšou nákupní seznam. Na druhou stranu žijeme 21. století, píšu si to do telefonu, že jo. Mám ho stále u sebe, otvírám aplikaci a procházím ten byt. Tak já mám ten telefon, procházím tu kuchyň a píšu si. Rajčata, vajíčka, kokosový olej. Takhle se píšu ten seznam. Tady myslím, že se možná ještě jako s někým shoduju. S tím seznamem. Pak přichází druhá fáze. Vymyslet, kam na ten nákup pojedu. Kde to jako nakoupím. Takže si vyberu naprosto konkrétní obchodák tady v Praze, nebo kdekoliv jinde, pokud ho znám. A zamyslím se, jak to tam je jako seřazený v tom obchodě. Nad tím přemýšlím, jak budu jako procházet ten byt, ten obchod. A v té aplikaci to seřadím podle toho, jak tím obchodem budu procházet. Takže seřadím to jednoduše potažením myší, potažením prstu. A ve výsledku to pak vypadá tak, že jsem v tom obchodě, mám sluchátka, držím v ruce telefon, poslouchám oblíbenou hudbu a už jedu jako pán. Prostě vím, že první pojedu do ovoce, takže tam rásázím ty rajčata, pak jedu s tím vůzíkem dál, vím, že tam přesně v té pravé uličce mají ten kokosový olej, takže jde olej. A nakonec mi tam zbývají vajíčka, které jsou skoro u pokladen a vždycky je vezmu až nakonec. Takže ve výsledku já se dostanu k pokladně se stejným jako výsledkem, ale často velmi rychle, nekupuju zbytečnosti a zároveň se mi nestává ta situace, kdy na něco zapomenu, na něco klíčového, třeba máslo. A známe ty obchoďáky, kdy jako máslo je třeba kilometr daleko, protože to je fakt velký supermarket. Tak to se mi nestává. A já bych teď hrozně rád, až příště budete někomu posílat svoji práci, ať už je to CVčko, vaše prezentace, nebo e-mail někomu, kdo může rozhodovat o vaší budoucnosti. Hrozně bych chtěl, abyste se nad tím příště zamysleli. Protože na té druhé straně může sedět někdo, jako jsem já. A to nechcete. Ještě rychle koukneme na tu aplikaci, jak vypadá. Možná jste si všimli, já si neorganizuji jenom nákup. Já si organizuji prakticky všechno. Takže ať už jsou to nápady, ať už jsou to věci do práce, věci do školy, všechno tam má svoji složku. A ty obrázky tam nejsou náhodou. Ty obrázky mi pomáhají v situacích, kdy těch myšlenek máte moc a hrozně potřebujete je rychle někam dát, než se ztratí. Takže vidíte, že nejvíc 28 je u nápadů. Já docela dost přemýšlím o spoustě věcech. A kdykoliv vím, že je to nějaká myšlenka, která nechce, aby mi zmizela, tak jedu automaticky, myšlenka, žárovka, píšu, je to tam. A v tom úplně samotném závěru bych vám rád řekl, jak už jsme mluvili o tom CVčku, příště, až to tady budete psát, představujte si, že to píšete mně, protože já vám ten špatně odsazený řádek na druhém místě prostě najdu. Díky.